Vaření je vážná věc. Vaření je zábava. Každý správný kuchař čerpá inspiraci z kuchyní celého světa. Podle mě z vlastné fantázie. A hlavně, každý dobrý kuchař je český kuchař. Pokud nej na blízku slova. Tak a dost, tohle vyřešíme jako chlapi. Mozzarellou! Mozzarellou! Paulus versus Ihnačák. Dva kuchaři, dva recepty a vždy skvělá cena. Například již od čtvrtka lahodná mozzarella jen za 12,90. Za 12,90. Lidl, správná volba.